You're listening to the Slow Check podcast. Learn Czech fast, slowly. With lessons, stories and interviews. With today's host, Eliska. Ahoj! Jak se daří? Dneska pro tebe mám story of Slow Check. Proč, jak, kdy, co, s kým, kde a tak dále. Je to historie Slow Check a řeknu ti, Proč slouček dnes existuje takový, jaký je? Možná už slyšel nebo slyšela Story of Slouček. První epizoda, epizoda číslo 219 219, je epizoda pro úroveň A1 A2. Dnešní příběh je pro úroveň B1 B2. Tak, jdeme na to! V roce 2016 jsem se zapsala na zkoušku z Němčiny. Goethe Zertifikat B1. Proč? Jen tak? <laughs> Měla jsem svůj malý osobní cíl. Vylepšit si Němčinu. Koupila jsem si knihu, zaplatila konverzační lekce a hledala jsem na internetu zdroje k poslechu. V té době neexistovalo moc zdrojů, které by se mi líbily a které by mě bavily. Naštěstí jsem narazila na Slow German. Anny Grubens, zakladatelka projektu Slow German, publikovala pravidelně podcasty Pomalé Němčině, o historii, o kultuře, o lidech, o známých Němcích a tak dále. Moc se mi zalíbil koncept pomalého jazyka, protože jsem rozuměla. Znala jsem už hodně slov, ale ještě jsem nerozuměla normální rychlé Němčině. Můj mozek, ale díky tomu, že měl čas na přemýšlení, dobře rozuměl, co Anik říká. A jako rodilá Němka měla Anik dobrý přízvuk, který jsem začala kopírovat. V té době jsem žila ve Francii ve městě Brest. A pracovala jsem jako lektorka angličtiny ve firmách a poté jako asistentka v oblasti mezinárodního obchodu. Denně jsem komunikovala anglicky a francouzsky a někdy německy. Češtinu jsem pomalu zapomínala. Protože Brest je 140 tisícové město u moře, kde žili jenom tři Češky. Z nich jedna jsem byla já. Jinak samý Francouzi. Přesto jsem si říkala, Slow German je skvělý projekt, moc se mi líbí. Budu ho poslouchat dál. A možná něco takového existuje pro češtinu? Um, ne, no, to nevadí. Protože když něco neexistuje, tak nejlepší řešení je to založit. A tak jsem se rozhodla založit slouček. Ze začátku to bylo velmi zajímavé. Pamatuješ si Tumblr? Tumblr? Tumblr nebo Tumblr jsem zvolila jako platformu, kam jsem nahrávala audio a obrázky. Úplně první post, který jsem zveřejnila, byl citát od Jana Vrby. Cizí jazyk nám nenabízí pouze jiná slova, ale jiný svět. Taky si můžeš poslechnout úplně první nahrávku, kterou jsem udělala pro slouček. Odkaz je v transkriptu. Audio jsem nahrávala do svého starého telefonu kvalita byla hrozná a obsah také nebyl perfektní. Ale v té době jsem to viděla takto. Za prvé, nechtěla jsem dělat stejný obsah jako Slow German. Nikdy mě nebavilo psát o historii a o slavných lidech. Za druhé, nechtěla jsem na slouček dávat svoji fotku, nechtěla jsem říkat, kdo jsem, kde bydlím, co dělám. Nechtěla jsem mluvit o svém životě. Nicméně, v té době jsem už asi pět let sledovala Zuzku Light. Zuzka Light je Češka žijící u jezera Tahoe na západě USA. Sleduju ji skoro od jejich začátků, kdy se přestěhovala z Prahy do Ameriky. Měla sen založit si fitness blog. A mně osobně se moc líbilo, že sdílela s fanoušky nejen nová videa a nové nápady, ale sdílela hlavně momenty ze svého života a momenty ze začátku svého podnikání. Mluvila o sobě s pokorou a já jsem měla pocit, že ji znám, že jsme kamarádky. A proto jsem byla a pořád jsem její velká faninka. Cokoliv Zuzka zveřejní, vím, že bude dobré. A kdykoliv má úspěch, slavím s ní. A tak jsem se rozhodla, i když to byl dlouhý proces, že to nakonec udělám trošku jinak. Ale stále jsem nechtěla mluvit neosobně o Škodě Auto, o Masarykovi, o Karlovi čtvrtém, o Pražském hradě nebo O historii skautismu v Československu. Přestože jsem v roce 2016 nebyla zkušená a profesionální lektorka češtiny jako dnes, o jazycích jsem věděla hodně. V té době jsem mluvila čtyřmi jazyky: anglicky, česky, francouzsky a trochu německy. Potom jsem přidala ruštinu a dnes se snažím naučit arabsky. To bylo moje břicho. Jestli si slyšel. No, a právě z jazyků, které jsem znala, jsem čerpala zkušenosti. Momenty, kdy jsem byla v roli studenta, byly k nezaplacení. Stejně jako dnes, pro mě bylo důležité vnímat, co mě baví a co mě nebaví. To, co mě nebaví, nedělám se studenty ani nepublikuju na slouček. A i když jsem v roce 2016 učila češtinu jenom 3 až 4 hodiny týdně, Cítila jsem, že je pro výuku jazyka nejlepší mluvit o každodenním životě. Proč se učím jazyk? Protože se tě chci zeptat, jak se má tvoje rodina a děti a jak se ti líbí v nové práci. Protože chci mluvit o tom, co jsem včera dělala s kamarády. Chci mluvit o tom, jaký byl můj víkend s rodiči. Chci mluvit o tom, kam pojedu na dovolenou. Navíc jsem si v roce 2016 všimla, že volně dostupné zdroje pro studium češtiny nebyly dostačující. Většinou se jednalo o fráze typu: prosím vás, kde je nádraží? Nebo zaplatím, prosím. To jsou užitečné fráze, když jedu na týden do Česka. Ale když se chci naučit dobře česky, potřebuju něco víc. This was just a small part of the whole story that has 30 minutes. 30 minut. If you want to understand the fundamentals or the essence of the SlowCheck project, if you want to get to know me more, if you want to understand my decisions, my vision, and my approach and behavior towards fans and teachers, you can buy the whole story in the SlowCheck eShop. And since this story was written for Slow Czech fans and for the 5th Slow Czech birthday occasion, I will stop selling it on August 31st. Díky za se hezky. Uč se česky. A ciao. Thanks for listening to our podcast with Lishka today. Go to slowcheck.com to get more of our great content and check us out on YouTube, Facebook, and Instagram. Ciao!